Ondřej Srubek, Červený roh. Druhý zástupce KBC Přerov dnes večer, Ondřej Srubek. Medailista z mistrovství světa, trenér Tomáš Tomiga. Jak jste sami možná slyšeli, pod trenérem Tomášem Tomigou. Další z té tvrdé školy KBC Přerov, no a proti němu Jan Vlasák, který už nějaký pátek nastupuje za pražský Hanuman Gym pod trenérem Petrem Macháčkem, kterého jste tam mohli vidět za Vlasákem. 34 let je Vlasákovi, 30 vítězství, 15 porážek, Srubek to má 29-11. Podobné rekordy. Vlasáka známe z profesionálních turnajů, přiznám se, že Srubka jsem nikdy příliš nezavnímal na turnajích tohoto typu, takže sám budu překvapen, co tento borec předvede, ale je to muž, který chodil jak kombat sambo, K1, low kick, kickbox, všechny tyto disciplíny. A můžeme počítat, že bude znovu asi takovým tím tvrdým pořízkem, řekněme, styl spíše Bartla. Zatímco Vlasák, to je, řekl bych, mohla by mu příslušet přezdívka jako Jimmy Manuovi v UFC, poster boy. Má samozřejmě při svých neuvěřitelných centimetrech skvělé připravené tělo, dělal taekwondo, freestyle, kde předváděl nádherné akrobatické prvky, mám pocit, že drží dokonce několik světových rekordů v tomto sportu, ale samozřejmě věnuje se dlouhodobě také thaiboxu. Začínal v X-Gymu pod trenérem Lukášem Jirkovským a, jak jsem říkal, přešel do Hanuman Gymu Praha. Na jeho straně je jednoznačně výška a samozřejmě tím pádem by měly být i kopy, dlouhý a jaký dlouhá puška. A pak, když je takto naběhne do Srubka a narazí si koleno, tak je to v pořádku, ale ne úplně podle pravidel K1, i když znovu je to samozřejmě otázka, na jakých pravidlech se domluvili. Teď hezký háček, který předběhnul Srubka v tom pohybu dopředu, zápětí low kick. Srubek bude muset zkracovat vzdálenost, tak když už se mu to podaří, tak musí jednoznačně do toho úderu dát co nejvíce síly. Slyšíte, Tomáše Tomigu, musíš vyletět. A to Srubek zkouší. No a teď Srubek zasáhnul levým hákem. A Vlasák, zdá se, že je docela v pořádku, ale samozřejmě není moc zvyklý na to, že mu někdo takhle tvrdě šáhne na hlavu při svých centimetrech. Znovu Srubek. Hezky vyletěl po Vlasákovi, ten ale kontroluje situaci posledních 10 vteřin. Tak. Hezké první kolo, Srubek to samozřejmě zkouší tak, jak potřebuje. A tady vidíte ten levý hák. Vy, jak se říká, kytary trošičku zahráli Vlasákovi a ty nohy nebyly v tu chvíli úplně stoprocentní, ale zvládnul tu situaci, svázal se do klinče se Srubkem. Možná by to chtělo více low kicků, více těch dlouhých úderů od Vlasáka. Čímž také začíná druhé kolo. Low kick tvrdý, podívejte se na ty podstavce, které má Vlasák místo nohou. To jsou antické sloupy. A okamžitě, tak jak jsme řekli, tak Vlasák začíná dlouhá přední. Zavřené kopem, přesto se Srubkovi samozřejmě hodně špatně chodí. To je to, co by Vlasákovi jednoznačně mělo jít. Dá se, že ten naskočený háček byl dostatečným varováním pro Vlasáka.
Otočka.sk, ale Slubek měl ruce připravené. Takže třeba, že bolela, tak nezasáhla játra tak, aby Slubek musel zakleknout. Znovu dobrý louky z přední nohy na to vnitřní stehno. Už jsme se o tom bavili, je hodně bolestivá záležitost, která rozhazuje stabilitu. Polovina druhého kola, Srubek se zatím nedokáže teď v polovině druhého kola dostat na Vlasáka, který boxuje již více takticky. Teď vyletěl po Srubkovi, ten se dobře zohnul do rakingu, ale už to nedokázal nic vymyslet. Koleno, Vlasák se zbytečně začíná znovu svazovat se Srubkem. Podívejte se, jak přiskakuje do těch jednotlivých úderů. Začíná opět tlačit. Při tom tlaku mu jdou ruce poměrně dolů. Vlasák to teď dobře kontroluje. Upozorní rozhodčího, že dvěma rukama nemůže svázat soupeřovou hlavu do klinče podle pravidel K1 pouze jednou rukou. Sůbe zkouší to, co mu zafungovalo v prvním kole, znovu tam skočil s tím hákem. Znovu nepodařeně. No, ale teď trefil, teď to Vlacák podcenil a je otřesen a Srubek jej téměř vystřelil z ringu. Tak Vlasák toho má dost a ringový jej okamžitě odmával. Ani nepočítal dost, jestli jsem si dobře všimnul. Tady už byl Vlasák otřesený, podívejte, jak mu nohy nešly a Srubek tam ještě skočil se zadní a doslova vystřelil Vlasáka. Tady je ta první rána, která v podstatě rozhodla. Koleno šlo mimo, ale Vlasák to měl dost a nedokázal dát ruce zpátky na bradu. A skončil v podstatě na rozhodcovském stole. Vlasák měl zranění nohy, už v průběhu druhého kola musel odjet do nemocnice. Nicméně tu hlavu si skutečně nepohlídal a Srubek překvapivě, ale zaslouženě vítězí v tomhletom zápase a znovu tak potvrzuje, že zkrátka favoritem jste vždycky jenom na papíře, co se týče bojových sportů.